jste nakupoval u této firmy, ne, které... Pane, u toho se tady celou dobu... Ale bavě, produkt Esopsi, prosím vás, to je šerf na jedno kopito. Přesně to je to, co se teď tady škatulkuje, dneška tulkuje. Je šerf na jedno kopito. To je blbost, Ježišmarja. Já na to dokáže. Ale jasně, produkt Esopsi. Jak jste přišel na to, že... Naše firma je tady 18 let. Jak jste přišel na to, že to má společného z Beck? No to jsou to hrnce. Ano, tak. O to se bavím tady, ale pane, nezlobte se na mě. Všichni teď to dávají na to, že to je Beck. Všichni jsou Beck. Není to všechno Beck. My máme 300, ne, jsme 390 prodejců. Kolik jich máme? Máme jich 15. Těch 370 jsou na ulici. Nejsou na ulici. To jsou všechny ty firmy, které mají svoje firmy přihlášené na ty, které vy nemůžete najít. A jdete za Beckem. Ano, protože sídlíme 18 let tady dole na Blatecký. Tak tam vy přijdete. A kde jsou ty ostatní? 300 firem. Tady jich je víc než 300 firem. Jsou to, buď to jsou, jak se říká, jednotlivci, který prodávají, anebo to jsou normálně firmičky, malinký, neodvádějí daně, neplatějí vám pokuty, nikde neseženete, nedrží záruky, 14 dní dodrží záruky, my vracíme peníze, držíme 14 dní záruky. Není tady během 18 let jediný člověk, který by mohl říct,